Čau, jsem povítal, jsem ho dělal v dnešním videu, to bude trošičku zajímavější a budeme hrát slidery a doufám, že se to bude líbit, takže uvidíme se ve. Takže pojmenujeme se Kuba. A dneska nebudeme hrát tohle, protože nám nefunguje Wi-Fi, takže budeme muset hrát play, i když ženské venku fakt nehrozně, protože asi je možná i bouřka a jestli vybereme nějaký skin, asi třeba tenhle. Prosím, a dám si to play against a aid a i, protože mě nefunguje Wi-Fi, a už jsem to řekl, a jsme tu a máme to už rozdělat. Hele, kámo, jsi blbý, ty to dělal hodně velkou chybu. Hele, a vypadá to zatím docela dobře, hele. A tady se při protože možná budu nadávat, když se mi to nepovede, protože většinou, když se mě nedrží, tak nadávám, tak se tomu nedivte. Možná vypípám, ale nevím, ale nebudu mluvit prostě. Gaging. Ní. No, ní, já se bojím. Ale jdu po něm. Nupka nejsem, ale... Kámo, ty jsi teďka malém udělal hodně velkou. Ty 26 tisíc má ten první, to nevypadá dobře, já bych měl někoho asi zabít. Kámo, to si dělal hodně velkou chybu, já jsem ho sundal, nice. To vypadá hodně dobře, vypadá to hodně dobře. Nice, hele, aha, nice. Vypadá to dobře a, what, ten je dlouhej. Ale toho ještě ne to. Ujde, jich je hodně. Tady jich je hodně u středu. Ok, nevím, jestli je dobrý nápad chodit úplně na střed a za chvíli si někoho asi hele dám. Asi bych si za chvíli ještě budu trošičku delší a někoho tady zakrůžkuju a musím někoho umotat. Ale až budeme mít tak 1000, tak 1000 centiáčků, nevím, co to je. No je skoro je 251 až 452. Kouká. No teď se málem nekoukám a nedívám se na napilo, jestli za mnou někdo nejede. Ale dobré. Ten se po mně rozjel. Čo, co tady má? Cože? Ok, ok. Nic, já nestalo, jdem ještě jednou, jdem od začátku. Fůj, jsem až do toho vše. Ale doufám, že se něco nepokazí hned. Kde se bude dařet? Naschledanou. Nosu. A možná až pojede Wi-Fi. A možná už jede, nevím. Tak si... zahraju na Wi-Fi, ale nevím. Dneska asi. Tak. Proč tam vždycky najedu? No. No. No, drkámo. Tebe bych musel vždycky sundat. Wow, já jsem ho sundal. Cože? Nice. A je to. Máme 1000, co jsem potřeboval. Co jiného bych potřeboval, že? Teď se mě aspoň trošičku dařil. A to se mi mohli už někoho obkroužit. Takže moment. Jo, to vyjde. To je moje, yes. Nice, nesmí vyjet, nevěříš. Seš můj. A zabij se už, máš zbytečný. Já jsem dobrý. Tohle bude dlouhý.
Oka, nic neříkám, nebudu mluvit prostě. Kam, ty jsi udělal hodně velkou chybu. Ty jsi celý můj, ani nikdo mě nevezme ani dubec. Naše jsem sice, že nejsem tak stejný. Oko. Nemusím být tak dlouhej, ale to není zase tak dobrý. Ty bohu, abych to zase někoho ještě sundat. Ty. Kámo. Já jsem se na žerbu nechci hnervat. Kámo. Měl jsi chybu. Technickou chybu, nevím, jestli se ti to leglo, ale... No to je jedno. To je úplně jedno, hele. To nebyl dobrý nápad, to jsem neměl dělat, jsem se měl poskat, že jsem měl trošku věci. A... Až potom... Se možná tak nažrat. Ale... Už je jedno. Už na to kašlu. A možná bude i Bravo Stars za chvíli, ale to si nejsem jistý. Nedám ho, výborně. Výborně. Za druhé to je 300 a nejsem úplně jistý. Nice, yes. Tak pojď, běž pryč. Už pryč, laskavě ti to říkám, tak neposlouchej, prosím. Masakr. Vždycky musím být úplně rozsáhlý, než musím nějak zavinovat, aby byl co nejdelší a oni mě pak nebo to. Já si najít toho prvního. Já už jsem dlouhý docela, ale nevím, jestli tady někoho ještě zakroužit, ale nevím, asi to necítím. Nebudu někoho kroužit, já chci přežít. Chci mít aspoň těch 10 000. Chci být aspoň ten 10. No, nedaří se mi zatím. Zatím se mi chci hodně krát, ale uvidíme. Co to bude? No, nervám. Já sám nevím, na kterém bych mohl být místě. Zatím mám po tebe, zatím ještě nemám ani 1000, kdybych našel toho prvního, který má dotyčet. Tak jsem si měl úplně dobrý. Hodor tady na mě přibíjel. Kámo, ty s těmálem zabil, hele. Na mě bych si dával bach. Ujde, už jezdí, naschledanou. Ty logo, na se bojím, já tam nepojedu. What, to bylo hodně těsný, Tyjo, nějaká zkušenka, tyjo. Nebo je to pařit, tyjo. Nebo sušenka, to bude. Kujíc, tyjo. Kůbec, tyjo. Bíp. Aha. Pěkný jméno, tyjo. Ujda. Tady se bojím, tady je hodně žrádlo, žer. Yes, nice, help me. Je tady někdo? Chtěl by tady někdo obkrouškovat? Nevím, ale vypadá to, že ne a radši se tady mezi ně nebudu spát. Bojím se, že mě někdo dostane, jsem docela dost dlouhej, aj? Teďka už jsem docela dlouho nechtípnul. Tak doufám, že se to bude držet pořád. Já nevím, já nechci moc nikoho dávat do kruhu a obtočit je, abych nescítnul. Je tam, hlavně tam nevěď. Pryč, rychle pryč. Jo. Žer. Pryč. Aha, tady mi to vyhrá výborně. Takže už budu mít 2000, nice. Teď se daří, oh yeah. Já jdu na to, já si věřím. Jsi blbá. No tak, ty jsi mě to ulehčila. Díky. Tráva je pod tobě, gratuluju ti. Nice. Perfekt.
Já se tady nebudu motat. Já si jdu na vás. Lidi, s váma je konec. Dožení je ty moji vocasu. Nice. A myslím si, že mám vyhráno. Nice. Dobré. Je po něm. Je po jednom ještě toho druhého, aby se zabil. Musím ho k tomu donutit. Chcípni ty krám. Chcípni, dělej. Tři, dva, jedna, teď, konec videa. Tohle bylo z tohoto videa všechno a mějte si krásně, zatím čau.